Perníková koťátka. Vánoce už klepaly na dveře a v pekárně pekly perníčky. Skořice, vanilka a hřebíček voněly až na ulici. V mískách se už mezi sebou mačkaly stromečky, domečky, srdíčka, hvězdičky. Všechny se chtěly ukázat, jak jsou pekné. Malá Emma pomáhala, vykrajovala a zdálo se, že nad něčím dumá. Vykroj mě, já jsem tu nejkrásnější, volala na ní formička Hříbek. A formička domeček se nedala. Kde pak, já jsem hezčí, tobě se hned ulomí klobouk. A tobě komín, hádali se formičky. Šťouchali se, strkali a neustále cinkali. Buďte už sticha, okřikla je malá Emma. Nechci ani domeček, ani hříbek. Vykrojím si koťátko. Marně se jí nabízely všelijaké formičky, nevšímala si jich. Opatrně vykrojila perníkové koťátko, položila je na plech a dala péct. Jenže se jí to trochu připálilo. Nevadí, vykrojím ještě jedno a dám si větší pozor, mávla rukou Emma. Vzala nožík a už bylo na světě druhé koťátko. Mělo trochu křivé ouško, ale aspoň se nepřipálilo. Nazlobené formičky se mračily, ale co mohli dělat? Museli mlčet. A tak měla Emma dvě koťátka, jedno světlé, druhé tmavé. Nedala je k ostatnímu cukrovi, uložila je do košíčku a tiše jim šeptala. Moje milé perníčky, proměňte se v kočičky. Co pak jim to šeptáš, Emičko? A proč je máš v košíčku? Zeptala se máma. Chtěla bych, aby se proměnili v živá koťátka. To přece nejde, kroutila hlavou máma. Pinokio se taky proměnil z Polínka v živého panáčka. Co pak to nevíš? Vždyť si mi tu pohádku četla, nedala se Emma. Večer před spaním pro jistotu ještě jednou zašeptala. Moje milé perníčky, proměňte se v kočičky. Ráno, když se probudila, utíkala se rovnou podívat do košíčku. A na mou duši něco takového svět ještě neviděl. Byla tam dvě koťátka. Jedno bílé, druhé černé, mňoukala a hrála si. To bylo radostí. Malá Emma jásala, z koťátky se mazlila a máma se jen usmívala. Zdálo se, že něco tmavého a světlého právě chroupala.